Jako první bych si dala prostě reakci na ten song. Koukneme na Deklok a pak kouknem. Žuti lasturku, bylí žuti lasturku. Ty takhle štěkáš, tak to budeš moje hafo. Jak jako hafo? Moje holka je nějaká divná, má na sobě obojek a chodí po čtyrech a ukazuje S, já jsem tam jak pes, hafo, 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 chci mít na hoce pes. Baby, ty seš hafo, baby, chci tě hafo, baby, ty seš hafo, baby, tak pojď na to, ukazuje S, já jsem tam jak pes. Vrčíš jak motorka, když si chceme hrát, tak je to tanec, je to polka. Do postele vlezem, z postele vyleze školka. Když děláme hafo věci, tak mi říká kafu. Jsem tak sladká, chce mě lízat jak cukrovou vápu. Když lentáme v posteli, říkáme tomu papu. Nediv se, že ukazuju zadek, že tak hafu. Baby, ty seš hafo, baby, chci tě hafo. Baby, ty seš hafo, baby, tak pojď na to. Dost trash, jako porušili takzvaně trash RP, kámo, tak za tohle bych jim fasla permu na, za trash RP, kámo. Kámo, já bych začala tím, jako jedna, hele, to, že je to prostě cringe, to jako všichni chápem, prostě je to jakoby cringe, má to být prostě na prokliky, na reakce, chápu, I get it, jo? Já jako z toho nebudu cringeovat, protože já vím, že tyhle věci jsou udělané proto, aby z toho lidi co nejvíc cringeovali a oni to chtějí, oni to vyhledávají. Takže já z toho nebudu cringeovat. Jo? Ale! By the way, tenhle koberec se mi líbí, ten bych chtěla domů. Ale! Druhá věc je, že ta songa je fakt trash. Jakože, kámo, prostě jako... Ten beat, všechno, ona, kámo, jakože, hele, já neumím zpívat, jakože já fakt, kámo, jak bych zpívala, tak normálně byste odpadli, ale, kámo, co to je jak, vole, to je, kámo, já myslím, že nikdo už nemůže být na této planetě víc předtunovaný než Roxana, ale očividně, jo, očividně to jde. Já jsem tomu fakt nevěřila, že, jakoby, někdo může být víc natuňovaný než jako Roxana, ale fakt to jde. Jde to. A je to kafu. Jakože. To jako má od jeho hlasu fakt daleko. A mně hlavně přijde, že jakoby je to strašně... Jak se jmenovala, kámo, taková ta... Tyba, teď si nespomenu. Taková ta strašně divná skupina, vole. Jak to byl bratr a sestra, myslím, ne? Nebo prostě tam byl ty I Speak. Já jsem na to úplně dostala flashbang. Flashbang. Na tenhle klip. Strašně. Ale kámo, tohle je aspoň dobrá songa. Máme ten rozdíl. Tohle je... Tohle je hovno. Je fakt hovno, kámo. Víš, já to fakt nehejtím kvůli tomu, jakože... Nehejtím to kvůli tomu, že je to cringe. A že je to vole kafu a že je to prostě cringe. Já chápu, že to má být cringe, ale kámo, kdyby ta songa byla aspoň dobrá. Jakože, když fakt, kámo, když si úplně odmyslím, kdybych nerozuměla té řeči a kdybych, vole, nechápala, co je to za text, a kdybych neviděla ten klip, tak ta songa je fakt jako trash, jako bolest, kámo. To by si nikdo, to by mělo, vole, na Spotify, by to mělo prostě 300, vole, poslechů. No, pak tady máme vole Ladušku. Hashtag vraťte Teddyho, samozřejmě stále je tenhle ten hashtag aktuální. Jsem tady s Áďou, s dámou, která vlastně měla Teddyka u sebe. Už to z dlouhou dobu. Jak dlouho teda? No, oni to budou vlastně pomalu 2 roky, nejsou to přesně 2 roky, je to tak jako orientačně právě od té doby, co začal Lighthouse 1, no. Jo. Od té doby do toho, než začal Lighthouse. Takže.
My ho moc rádi pohlídáme, dobře. Ahoj, v pátek si vyzvednu Teddyho. Ahoj, my jsme do úterý pryč na vodě, nějak jsme nepočítali s tím, že napíšeš, když jsi byla v zahraničí. A kde jste, zajedu si, tam není problém, ale potřebuju ho na Vinent. Tak si pro něj přijeď v neděli normálně do Prahy, vrátíme se s partou dřív. Já budu na Vysočině právě. A potřebuju ho na Vinet, musí v pondělí na očkování, jo tady. Právě od pátku, kde jste na vodě? Hele, až zas někam poletíš, dáš nám ho zase na hlídání, jasné. Ladíku, děkuji ti mnohokrát, zase vítej mezi námi. Kam další čet, je, mě to nebaví to. Počkat, tohle bylo... Aha, takže... 26. července. Což bylo? Takže July 21. Takže to bylo v pondělí. Jí napsala, že si ho v pátek vyzvedne. Tady vole brečela, jak se ho musí vyzvednout. Potom 8. srpna, skoro dva týdny na to. Takže pes vole akutně potřeboval na očkování. Ale vysrala se na něj a napsala až za 2 týdny. Dobře, takže tohle byl druhý pokus o to, že si ho chtěla vyzvednout. Potom, co naléhavě je potřeboval na očkování, stejně se na to vysrala. Po 14 dnech. Jo? Tady jí typka napsala, že prostě, že nemůže. Also, se přemysťujeme, vole, do října. Takže až v říjnu, takže až po 2 měsících si najednou vzpomněla, že vole chce svého psa. Tady jí neodepsala, tak napsala druhý den. Kámo, Ladušťek, my jsme pěkně obracíme, strašně jsme se na něj za těch 8 měsíců zvykli, koupili jsme mu teď i boudičku a td. Prostě jsme si k němu vytvořili vztah a on k nám také. A je na nás fakt závislý a my na něm totálně. My s Patrikem už máme i své zázemí, ve kterém s námi žil. Jezdil s náma každý víkend na chatu a td. Kámo, je to divný, jo? Protože kámo, když šla do Likehouse'u, tak proč, vole, toho psa nehlídala její máma? Když žije s mámou, a proč ho nehlídala její máma, toho psa? Dala ho někam, což jako chápu, pak toho měla hodně, prostě jí vyhovovalo, že se o něj nemusí starat. I got it. Druhá věc je jako, že tahle typka jako zároveň jako jí ho taky dát nechce a prostě, že si na něj jako zvykla, se to zamrtku, jako. Nevím, je to divný, jako. Teddyho jsem dostala od mého přítele a mojí maminky. Byl to dárek, kterého jsem dostala a měla jsem ho rok a půl u sebe. Starala jsem se o něj. Come on, to je druhá věc, vole. Zvířený dárek. Come on. Druhá věc. Nepřijde vám divný, že je to její nejlepší kamarádka, ale 8 měsíců se neviděli. Ještě, kámo, když doslova, vole, tvoje práce je, vole, natáčení videí na TikTok, já jako nechci schazovat žádnou takovou práci, ale prostě, kámo, nejsou to 12, jako nedělá, vole, 12 někde, jako že by neměla čas 8 měsíců si tam dojet. Kámo, ale to je opravdu grandiozní, vole, přístup ke zvířatům. Její máma jí koupí psa a kámo, když ona něco má, tak ani není schopná jí ho pohlídat. Já to nechápu prostě. Prostě vy někomu koupíte psa a ve finále nejste ani schopný ho pohlídat a dáváte ho někam a že zaplatíte cizímu člověku. Jednoho dne za mnou přišla máma, když jsem takhle byla doma asi týden a řekla mi, ať se seberu a odletím někam do zahraničí, si vyčistit hlavu, že prostě mě takhle nechce být, tak se její prostě dítě ničí. V ten moment jsem na tom nebyla psychicky v pohodě, abych se zvládla starat o nějakýho pejska. A neměla jsem sílu tý holce psát. Uznávám, byla to chyba, měla jsem v tu chvíli to udělat jinak, ale byla jsem mladá a... Ne, měla jsem to vzít, vole, hned ten den, co si přijela z Legauzu. Neměla jsem to asi srovnaný, tak jak to mám teď, nebo jak to říct. Prostě bych to, v dnešní situaci bych to udělala prostě jinak. A odletěla jsem na 3 měsíce pryč. Kde byla 3 měsíce? To byla moje chyba. Neměla jsem odlítat, měla jsem to prostě řešit, měla jsem zavolat policii nebo něco takového. A proč se nevzala tvoje máma? Uznávám, nesu za tu chybu odpovědnost a dneska bych to udělala jinak. Takže já jsem se s tím sem vídala
Ale viděla, doslova si řekla teď, že jsi to viděla poprvé po x měsících, vole. Přitom je to tvoje nejlepší kamarádka, ale neviděli jste se, vole, půl roku. Kámo, totálně vaří z vody. Totálně vaří z vody a je strašně vidět, že se snažila zakecat to, že si ho toho psa vzala až ve chvíli, kdy jí dostala nabídku do Like Huffu. Do té doby to bylo úplně uprdele. Nebo jako nebylo jí to uprdele, ale vlastně jí to vyhovovalo, že? Hele, ještě se koukneme ten rozhovor. Tedík je nepapírovej, trpasličí špic. Hmm. Jo. To, že si jí teda prej zablokovala, to jsme tady řešili. Tak tohle není špic. To opravdu mi, ať mi nikdo netvrdí, kámo, protože tohle nemá se špicem nic, vole, ale kámo zase! Proč, vole, nepapírový? Nevím, prostě je to p***. Tam bych to, tak bych to shrnula.